velice chladné počasí. Teď si musel dát velmi dobrý pozor Fridrich, protože Berkovec vystartoval z bránky a Zemenoho přelomoval. Je tady první gol zápasu. 27. minuta a Baník Ostrava dává první gol. Vyšel Martin Berkovec zcela nepochopitelně z branky, protože co se týče obrany Slávie, tak hráčů tam bylo dost, asi se to dalo vyřešit jednodušším způsobem a nakonec to také dokázal potrestat De Azevedo, který přeloboval Martina Berkovce a ostravský Baník vede tady v 1-0. Šašek tam ustal ten souboj s Fridrichem a vyboroval volo pro De Azeveda, který se podíval, kde stojí Martin Berkovec. Stál na hranici malého trestného území a volo mu elegantně přiletěl. Velmi dobré řešení od De Azeveda, který viděl. Ale je to podání domácích hodně hektické. Vystřelil šel přeč, teď Souček. Vukarinovic, Souček se dostal do zakončení a je to gol! 32. minuta a Slávě srovnává stav tohoto zápasu na 1-1. Z pohledu Slávy je hodně šťastný gol, protože čisté svědomí rozhodně nemá Vojtěch Šrom, který šel pozdě na zem a ten balon mu proklouzl pod tělem. Tohle se asi chytat dalo. Každopádně Tomáš Souček si dal vynikající dárek ke včerejším 21. narozeninám. No ale viděli jste tu výraznou teč jednoho z Vojtěch Šrom se stal tu chvíli asi největší obětí těch aktuálních klimatických podmínek. Mokrý terén, déšť. Balon změnil směr, v tomto případě neměl brankář Baníku Vojtěch Šrom vůbec žádnou šanci, vyšel do něho proti pohybu. Tohle se reagovat nedalo. Jestli by hlavě Slávy nepřálo štěstí, dnes si toho sešívání užívají plnými roušky. Vrátil do hry. Halík neporozuměl si ve svém nápadu se Škodou, to musel ještě zabojovat Omíč a odnesl si to šrámem. Souček může zaútočit na hat-trick a je to tady! 60. minuta a Tomáš Souček dostává Slávisty do varu. A znovu u toho byl Filip Kaša, který Tomáše Součka nedokázal ubránit. Tak to vypadá na pěknou narozeninovou party pro Tomáše Součka. Už jsme zmiňovali, včera mu bylo 21. Teď se raduje ze triku. Asi by si měl zapamatovat, co včera jedl a pil a opakovat to před každým dalším zápasem. Ale tady musím poděkovat za nezištou práci Milana Škody, který si to opravdu odnesl šrámem. Pak se Souček vrhl do té otevřené obrany, tam už mu Kaša těžkou pozici a v tom rychlostním souboji s tou otočkou. Stoper Baníku Ostrava nestihl zakročit, velice chytré zakončení proti vyběhnutšímu golmanovi Šromovi.